Konopí spousta lidí chápe jako drogu anebo škodlivou látku, ale co už málo kdo ví, anebo spíš se tomu moc nechce věřit, je to, že konopí má své místo i v lékařství. Osobně mi přijde mnohem lepší řešení léčit nemocné rakovinou a jinými nemocemi i s pomocí marihuany. Vždyť na internetu koluje spousta článků, kde lidé píšou o tom, jak jim konopí pomohlo vyléčit těžkou nemoc. Samozřejmě musí se věřit i lékařům, ale proč nezkusit i alternativní léčbou, jakou konopí je. Je to rozhodně mnohem levnější varianta léčby, jen bohužel je nelegální. Sice je pravdou, že stát povolil jedné společnosti, aby pěstovala konopí pro léčebné účely, ale cena jejich produktů je tak vysoká, že si ji málo kdo může dovolit. Proto je pořád asi pro lidi jednodušší si koupit prášky v lékárně, anebo úplně nejjednodušší je si marihuanu vypěstovat doma. Pořád se ovšem musí brát v potaz to, že balancujete se zákonem. S marihuany se dají vyrábět různé masti, anebo velmi osvědčenou metodou léčby je takzvané kapání fénixových slz. Ty fungují tak, že člověk po jejich aplikaci necítí bolest a je potvrzeno i spousta případů, kdy fénixovy slzy třeba rakovinu zastavily úplně. Ale opět musím připomenout, je to nelegální. Proto je na každém, jakou metodu léčby v případě nemoci zvolí. Já bych každopádně v případě nemoci přemýšlela právě i nad touto variantou. Rozhodně není k zahození. Pro Applaus TV Jana Hvozdenská.